Ahoj, já jsem Ohana z Ohana z World of Pure Imagination a vítám vás u knižního povídání za měsíce březen a duben. Tak jdou po sobě, že jo? Za tenhle měsíc jsem přečetla 8 knížek a byly to překvapivě víceméně samý dobrý, takže budu hodně chválit v tomhle videu, takže se asi rovnou dáme do toho. Tu první knížku, kterou jsem přečetla, tady bohužel nemám, protože to byl třetí díl Bavetových, Zakázaná přitažlivost. A když jsem se tak veselé smála u toho čtení v práci o přestávce a prostě tak jsem vydávala různý zvuky při tom čtení prostě, tak jednu kolegyni to zaujalo. Chtěla celou sérii půjčit, takže jsem jí půjčila první díl. Když se jí líbil první díl, půjčila jsem jí zbylé dva a teď je teda už u toho třetího, ale prostě ještě ho nedočetla, takže teď momentálně čekám, až se mi vrátí. Takže mám Nebezpečnou lásku místo toho, abych měla aspoň něco tady, co bych mohla ukázat. Ale Zakázaná přitažlivost je teda třetí díl, je o Henrym, což je bodyguard a nemám nejmenší tušení, jak se ta holka jmenuje. No. A o té holce, senátorově dceři, kterou má Henry za úkol hlídat a vlastně on jí chce co nejrychleji vyděsit nebo otrávit tím, že má být hlídaná, aby ona to co nejdřív vzdala a vrátila se k tatínkovi hezky do jeho senátorského domu. A ona chce jeho co nejdřív utahat, aby on to vzdal a ona mohla žít v New Yorku na vlastní pěst. No samozřejmě to dopadne úplně jinak, proto také Zakázaná přitažlivost, že ano, to už jenom ten název vám prostě řekne, o čem ta knížka je. Ale jako vždycky prostě Káťa Petrusová je skvělá, takže jsem se u toho úžasně bavila. Bylo to vtipný, bylo to romantický, ke konci to bylo chvílemi i akční. Nic moc teda napínavýho, jo, protože přece jenom tak jak tušíte, jak to dopadne, že jo. Ale přece jenom, no. Takže Zakázaná přitažlivost dostala 5 hvězdiček z 5 a pokud jste ještě nečetli tady Nebezpečnou lásku a vůbec neznáte Káti styl, tak to rozhodně zkuste, protože zatím každému, komu jsem jí ukázala, doporučila nebo teď teda prvně po strašně dlouhé době půjčila někomu jakoukoliv knížku ze svých, natož tady, že jo, Nebezpečnou lásku, tak všichni prostě jí milujou a okamžitě jsou z ní nadšení, takže zkuste to, vážně, věřte mi. Tak, to by byla teda Zakázaná přitažlivost a to byly, vlastně jsem dostala knížky od Fragmentu jako recenzní vítězky, takže jsem chtěla samozřejmě přečíst všechny najednou, takže hned potom jsem si dala Rudou pyramidu od Ricka Riordana. Tohle je první díl Kronik Cartera Kejna, což je série zase vlastně pro mladší čtenáře, tentokrát ale nemáme, tyjo, teď nevím, to byla řecká, řecká mytologie je v Persin, tak tady je egyptská. Už podle toho názvu vám to možná dojde. Každopádně to vypráví o Carterovi a jeho sestře Sadie, kteří teda přijdou na Štědrý den o tatínka, protože ten se pokouší o nějaký rituál v britském muzeu s rosickou deskou. A rosická deska vybouchne, tatínek se propadne do země v sarkofágu a Sadie a Carter ho musí zachránit, takže se zase setkávají s bohy a zjišťují různé mýty, jak to vlastně funguje ve skutečnosti, protože samozřejmě zase stejný princip toho, že bohové jsou skuteční, že přežili do dnešního dne, že magie je skutečná a všechny tyhle ty věci. Stejně jako v Persim, akorát teda je to upravené na tuhle tu verzi. A Rudá pyramida je psaná stylem vlastně přepsaných hlasových nahrávek, takže přímo vám vypráví Carter, který se střídá se Sadie v nepravidelných intervalech. Takže tam máte ještě ty komentáře mezi tím, ona to vypráví špatně, dej mi to, já to teď budu povídat dál a takhle. Je to vážně dobře napsané, ale přece jenom, když už jsem četla Persio, který přece jenom byl o něco lepší, tak tohle už mě zase tolik neuchvátilo, takže Rudá pyramida dostala tři hvězdičky z 5. Tak a potom, abych dokončila ty recenzní výtisky, tak jsem se hned vrhla na S hlavou v
Fejru, opět od Kateřiny Petrusové, to je taková opravdu senoulinká knížečka, takže jsem si ji dala za nedělní odpoledne a bylo to takový milý odpočinkový nic v podstatě. A tohle vypráví o Markétě, která jede někam na chatu za přáteli, aby se tam opili všichni, jede, je to Pražička, jede do jižních Čech na chatu a cestou potká koně, zajede do příkopu, aby nesrazila koně a je nucena zůstat v nejbližší vesnici u nejbližšího bydláka, než jí opraví auto a ona bude moct odjet. No a překvapivě samozřejmě s bydlákem se tam něco stane a Markéta zjistí, že bydláci nejsou tak úplně špatní a prostě romantiárna, úplně klasická, jednoduchá záplatka, i když je to tam maličko komplikovanější potom a hlavně tím, že Markéta je magor, který prostě od všeho utíká, nic prostě nehodlá řešit, všechno prostě honem vyřešeno tím, že zdrhne a schová se v podstatě. Každopádně je to milé, veselé čtení, dostala 4 hvězdičky z 5. Tak, potom jsem si dala jednu z teď už trošku starších novinek od Kubu, mé sladké 16. století. Tohle je takový, no, řekněme, že jsem si dala takových odpočinkových pár knížek po sobě. Tohle rozhodně je odpočinkový. Tahle knížka je o Cat Crawfordové, která cestuje se svým otcem a teď nevím, jestli budoucí nevlastní matkou nebo už nevlastní matkou, nevím. Každopádně prostě s nevlastní matkou do Itálie, ona miluje Itálii, obzvlášť renesanční Itálii, a jedou, teď nevím kam, do Florencie. Ve Florencii. Vidíte, jak si to pamatuju. Takže jede do Florencie se svými rodiči a dostane příležitost vlastně, zatímco rodiče se budou věnovat něčemu, bůh ví čemu, tak ona se jde projít po Florencii sama, jde na nějakou prostě poznávací prohlídku a cestou zpátky do hotelu se zastaví ve stánku cikánky, která věští budoucnost údajně a ta jí přenese do skutečné renesanční Florencie, kde Cat musí žít nějakou dobu, blíže neurčenou, prostě jako správná florenčanka z vyšší vrstvy, vlastně zaujme pozici, teď nevím, jak se jmenuje v té Florencii, ona tam dostane i jiné jméno. Každopádně zaujme pozici dívky, která se stěhovala z Londýna, kde snad její rodiče umřeli, nebo nevím, co se jim stalo, každopádně ona se stěhuje ke svým příbuzným do právě Florencie, kde hodlá s nimi žít. A Cat vlastně do toho stěhování tak nějak vpadne, takže místo té původní, milé, vychované slečny, tam přijde moderní Cat, která absolutně nezná způsoby, nezná správnou mluvu. A je to takové hodně zajímavé. Je to, no, nic moc teda úžasného, jo, to ne, ale bavilo mě to, bylo to milé čtení. Takže mé sladké 16. století dostalo 3 hvězdičky z 5. Tak, potom jsem se vrhla velice po všem tom odpočinkovém čtení na poměrně těžší četbu a to na Malé ženy od Louisy May Alcottové. Malé ženy. Já nevím, já prostě na tu klasiku asi nebudu. Hned na začátek řeknu, že Malé ženy se mi nelíbily. Tahle z to vydání je vlastně původní Malé ženy plus jejich takové jakoby pokračování Malé ženy tuším po 3 letech, kde vlastně se dozvíte víc o tom, jak jejich život pokračoval, co se s nimi stalo a jak to vlastně s nimi dopadlo. Ta první část byla úplně totálně nudná. Tam se nestalo vůbec nic. Oni, Malé ženy jsou o 4 sestrách, které žijou se svojí matkou někde v Americe, nevím kde. Jsou poměrně chudé a jejich otec je v občanské válce, takže oni prostě se musí o sebe sami doma postarat, vydělávat si a prostě starat se o domácnost, zatímco jejich otec teda někde válčí a oni ho strašně postrádají. A tohle vlastně, ta první část je o tom, jak oni žijí každodenním životem. A já nevím jak vás, ale mě zase takový detaily až
tak úplně nemusí nutně zajímat, jo? Rozhodně ne, když je jich nějakých, já nevím, 200 stránek. Já se schválně najdu, protože teď mě to zajímá. Ano, 238 stránek. Na 238. stránce končí ta první část. A vlastně celá ta část je o tom, jak oni žijou. Jsou tam teda rádoby vtipné historky. Amy, to je ta nejmladší. Amy ze školy. Je tam historka, je tam příběh o tom, jak Beth onemocní a pere se svojí nemocí. Je tam příběh o tom, jak Joe... já nevím, hlavně je tam Joe, protože to je jakoby hlavní postava, na kterou je to nejvíc zaměřované, i když tam sledujeme i ty ostatní sestry, tak ona je prostě očividně ta hlavní. A tak prostě všechny ty jejich každodenní úplně hloupoučké příběhy, které nemůžou nikoho zajímat, alespoň podle mého názoru, jsou tam popsané do největších detailů. A ještě navíc, což mě štvalo teda ještě víc, je to strašně jako takový zastaralý slovo, je to mravokárné, jo? Prostě ty sestry mají samozřejmě normální lidské chyby, jo? Třeba ta nejmladší Amy je strašně taková sobecká, ta Beth je strašně plachá, Joe je trošičku cholerik a taková prostě má nevymáchanou pusu a Meg zase je trochu moc zaměřená na svůj vzhled a své postavení. No a každopádně, oni mají tyhle ty chyby, ale zároveň se ty chyby uvědomují a chtějí se zlepšit. Takže aktivně pracují na tom, aby zlepšili své povahy a pokud už prostě neví kudy kam, tak jdou za svojí matkou, která jim moudře poradí. A jako... jo, dobrý, ale prostě je to psaný tak protivným způsobem, že prostě ta autorka vám vyloženě vnucuje, podívejte se, jak si tady ty sestry snaží vylepšit své povahy, snaží se prostě na sobě pracovat, dělejte to taky tak, tak je to správné. Prostě mě to strašně rozčilovalo. No a potom druhá část je malička to zajímavější, protože tam se stane alespoň trošičku něco do romantiky, ale tam už zase sledujeme Meg v jejím manželském životě, protože je novomanželka a má nový domeček a prostě stará se tam o snad dítě i potom později. No a sledujeme teda její naprosto nudný novomanželský život, sledujeme Joe, která se vlastně potýká prvně v životě s milostnými problémy. Vidíme tam Amy, která se potýká taky s milostnými problémy, v podstatě s těmi samými co Joe, akorát maličko obráceně, no prostě... No. A já jsem o tom nejhlavnějším, co se v téhle knize stane, věděla díky přátelům, protože v jednom díle, jestli znáte přátelé, tak v jednom díle Joey čte Shining od Kinga. Kruci, jak se to jmenuje česky? To je jedno, prostě čte Shining a schová tu knížku do mrazáku, protože se jí bojí. A Rachel čte neustále do kolečka Milé ženy, protože je to klasika a jí se to líbí. Takže se rozhodnou si ty knížky prohodit. Rachel si přečte Shining a Joey si přečte Milé ženy. A potom je tam právě taková malá scénka se spoilery, kde ona prostě řekne naprosto všechno důležité, co se stane v té druhé části, v té zajímavější. Takže já jsem věděla, co se má stát a vlastně jenom díky tomu, jak mě zajímalo, jak se to stane, jak ona to popíše, jsem vydržela tu knížku dočíst až do konce, ale naprosto mě to zklamalo, protože kdybych o tom nevěděla a neočekávala to prostě tak nadšeně, nebo nadšeně, tak prostě... No. Tak bych si snad ani nevšimla, že se něco takového stalo. Já nevím, prostě nelíbilo se mi to dost už o malých ženách, je to podle mě nuda, je to naprosto zbytečně popsané. Kdyby se autorka zaměřila skutečně jenom na tu Joe a nechala ty sestry víc v pozadí a trošičku víc tam rozehrála tu milostnou zápletku, podle mě by udělala mnohem líp, protože opět se mi stala z té celé knížky, která má nějakých, nevím, 480 stránek, líbilo posledních možná 30, abych nebyla moc zlá, možná 50.
A to je tak všechno. Takže skutečně veliké zklamání, další prostě klasika, která mě opět neuchvátila. Dvě hvězdičky z pěti a dost už v Malých ženách. Potom jsem si potřeba spravit náladu, takže jsem se pustila do jedné z knížek, na kterou jsem se strašně moc těšila, až si ji přečtu, a to je Archiv od Viktorie Schwab. A tahle knížka, pane bože, tahle knížka je úžasná. Přečtěte si ji okamžitě, teď stopněte to video, jděte do nejbližšího kamenného obchodu, kde by ji mohli mít. Tudíž knihkupectví, ne, nechoďte do potravin, jo? Jděte do knihkupectví, kde by tuhle knížku mohli mít, kupte si ji, jděte si ji přečíst a potom dokoukejte tohle video. Protože tahle knížka je tak naprosto úžasná. Já řeknu větu, kterou málo kdy v dnešní době můžu říct o knížce, vzhledem k tomu, že už jsem jich hodně přečetla. Nic podobného jsem nikdy v životě nečetla. To je to úžasné prohlášení, protože tahle knížka je naprosto, naprosto originální ve svém konceptu. Potom, no vlastně je ten příběh originální, jako moc šablonek tam nenajdete. Prostě je to úplně, já nevím, jak vyjádřit svoje nadšení z Archivu, protože, pane bože. Takže řekněme si stručně, o čem to je. Odehrává se to ve světě, kde máte náš běžný svět, potom máte takzvaný archiv, kde se uchovává v podstatě duch člověka. Uchovává se v podobě toho člověka, přímo jeho těla, tak jak žil, ne tak jak umřel naštěstí, a má všechny jeho vzpomínky, jeho osobnost, prostě celého ducha člověka uchovávají v archivu po tom, co zemře. A tito duchové se občas propouzejí a snaží se dostat do našeho světa. A to, aby se tam nedostali, tak mezi naším světem a archivem jsou takzvané úžiny. Úžiny jsou vlastně nekonečné chodby plné zamčených dveří, do kterých se ten duch dostane, a každá úžina nebo každá oblast úžin má svého správce, který má seznam od archivu, který se neustále aktualizuje, kde se mu prostě, když uprchne nějaký ten duch, nějaká ta historie, tak se jmenujou, a uprchne do úžin, tak ten člověk z našeho světa, ten správce, dostane vlastně na ten seznam to jméno a věk a má se vydat do úžin, aby dostal tu historii zpátky do archivu. To je práce právě naší hlavní hrdinky. Teď kdybych si vzpomněla, jak se jmenuje, Mackenzie. A hlavní hrdinka Mackenzie je právě správkyní a teď se s rodiči přestěhovali do starší, hodně staré budovy. A hodně staré budovy znamenají hodně historie, hodně mrtvých. A to znamená hodně historií, které můžou potenciálně se probudit a uprchnout. A Mackenzie právě se dostává do archivu v době, kdy se tam dějí zajímavé věci, na které ona se bude snažit postupně přijít. Bude vlastně, ještě tohle, abych řekla. Správci dokážou vlastně, když se dotknou nějakého předmětu, který v sobě má nějakou historii, ne tu historii, která utíká z toho archivu, ale historii jako prostě nějaké vzpomínky na svoje okolí nebo na člověka, který ten předmět používal, tak ona se dokáže do těch vzpomínek vlastně ponořit a zjistit, co se s tím předmětem dělo. Pokud je to místnost, tak zjistí, co se v té místnosti dělo. A takhle ona si přečte svůj pokoj v tom starém vlastně bývalém hotelu a zjistí, že se tam stala vražda. Takže vyšetřuje to a potom prostě je tam spousta zajímavých věcí. Každopádně už jenom ten koncept toho světa, ve kterém se tohle odehrává, je naprosto skvělý, originální a... No a potom samozřejmě tam máme ještě ten malý detail, že i samotný příběh, který je do tohohle konceptu zasazený, je skvělý, úžasný a originální a prostě napínavý a já nevím, jak víc to mám ještě popsat, prostě tahle knížka je skvělá. Musíte si ji přečíst a musíte si ji přečíst hned. Samozřejmě z mého hodnocení chápete, že dostala 5 hvězdiček z 5 a bude mít velice, velice jako dobré místo na žebříčku mých nejoblíbenějších knížek, protože prostě, no. Tak, potom
potom zase byla řada na něčem dospělém a protože jsem si po malých ženách pořád ještě potřebovala trošičku odpočinout, tak jsem se pustila do takové tenčí, malinké pitomůstky Pikantní život Charlotte Lavinelové, Kaňský pepř a javorový puding od Natálie Rojové. Je hodně moc slov na to popsat název a autora. Každopádně tohle je, i tady to píšou, beletrie pro ženy, je to klasický contemporary, prostě nic objevného na tom není, až na to, že jsem tu hrdinku naprosto nenáviděla. Ona je tak neskutečně pitomá, pane bože, ta ženská by potřebovala proplesknout. Charlotte, naše hlavní hrdinka, je káča. Ona neustále hledá pravou lásku a když začíná tuhle knížku, tak chodí s Francouzem, no, jak on se jmenuje? Max, Maximilien, s Maxem. A protože Max je francouzský diplomat, toho se odehrává v Kanadě, v Quebecu konkrétně. Což mimochodem jsem tak jako vyrozuměla z téhle knížky nějaká special část Kanady. Já nevím, já jsem v zemáku nikdy nedávala moc pozor. Každopádně asi je důležité, že je to v Quebecu. Takže v Quebecu francouzský diplomat, který je tam na pracovním vízu, chodí tady s Charlotte a ona, protože hledá tu pravou lásku a samozřejmě pokaždé, když s někým začne chodit, tak věří, že je to ta pravá láska, tak prosím po měsíci chození, kdy teda se s ní setkáváme, je naprostý magor. Snaží se být neustále úplně naprosto dokonalá, musí všechno zvládat, všechno prostě... Každopádně, Charlotte je posedlá vařením a hlavně vařením večeří pro své přátele, které si sezve, uvaří úžasnou večeři o několika chodech a prostě všichni si to vychutnají a skvělé. Takže tam je spousta takových menších historek o tom, jak Charlotte kazí různé večeře. Občas mi to přišlo trošičku jako prostě situační humor toho nejhoršího rázu, kdy prostě, já nevím, nějaký příklad. Každopádně bylo to dost jako, ten humor tam byl místy dost laciný, ta hlavní postava, ta Charlotte, byla místy dost protivná. Já jsem nechápala, jak může být takhle pitomá a takhle strašně, jakoby já neříkám, že když prostě jste ve vztahu s nějakým mužem, takže se nemáte snažit být skvělá, úžasná a dokonalá. Ale zase za jakou cenu, že jo? Když prostě za sebe dělá krávu jenom proto, aby prostě mu vyhověla ve všem, co jemu by se mohlo vůbec jako vzpomenout v hlavě, ještě než jeho vůbec napadne, že by to po ní mohl chtít, tak prostě... Já bych jí zmlátila. Nejradši bych jí skutečně zmlátila, takovýhle ženský já nesnáším. Každopádně, i přesto, že hrdinku jsem si moc neoblíbila, a přestože teda ten humor mi občas úplně nesednul, tak to bylo takové milé odpočinkové počtení, jako co bych od toho čekala, že jo. Takže jsem tomu dala 3 hvězdičky z 5. A tak nějak nevím, jestli si mám koupit další díly, protože už vyšel druhý a teď momentálně v nejbližší době by měl být už i třetí. A já tak nějak nechápu, co by se v nich jako mělo dít, protože tohle se mi nezdá moc jako série. A vzhledem k tomu, že je to opět o té samé hlavní postavě, tak si nejsem jistá, jestli bych chtěla číst další knížku o ní, takže asi spíš si nebudu pořizovat další díly. Ale uvidíme, třeba mě zase někdy chytne nálada na pitomou hrdinku. Tak, a to už jsme u 7. Poslední knížka, kterou jsem si přečetla, teď už určitě mluvím zase strašně dlouho. Poslední knížka je Etiketa a špionáž od Gail Kerrigerové. Cager, asi. Prostě od Gail. Gail napsala knížku, o které tady na zadní stránce, jo, tohle si nevšimněte, tam já si píšu počet hvězdiček, abych to nezapomněla. Každopádně, tady na té zadní straně je takové žblatnutí od Mary Lou, prostě od autorky legendy té trilogie. To žblatnutí, prosím, zní: naprosto okouzlující, zábavné a rozpustilé. 3. Perfektní steampunková verze Harryho Pottera. Ano, ona si dovolila si tuhle knížičičku přirovnat k Harrymu Potterovi, ještě steampunkovému Harrymu Potterovi.
Pane bože, no, ne. K Harrymu bych to skutečně nepřirovnávala, protože prostě Harry je kapitola sama pro sebe, jo. Ten prostě má svoji vlastní, tamhle, svůj vlastní piedestal, na kterém prostě je Harry. A nic jinému se mu nemůže ani přiblížit. Takže to ani neskoušíte srovnávat, prostě to nemá smysl. Každopádně samo o sobě, kdybych si nepřečetla tady tu hrůznost na té zadní obálce, tak samo o sobě to bylo milé. Je to o... No a teď jak ona se jmenuje, protože ona má příšerný jméno, já se ho naprosto nemám šanci zapamatovat. Sofronie. Je to o Sofronii, která je maličko nezvladatelné dítě, její tuším 13, 14, nevím. Každopádně je maličko nezvladatelná na to, že má být prostě dámou, má chodit v korzetech, že jo, sukínky a tyhle všechny kraviny. Tak ona radši prostě zkoumá, jak věci fungují, což je naprosto nevhodné pro mladou dámu. A než aby se prostě učila etiketě a správně, jak udělat pukrla a takovéhle kraviny, tak radši leze do kuchyňského výtahu, aby mohla odposlouchávat svoji matku. Takže asi tak. A její matka se rozhodne poslat jí do penzionátu pro mladé dívky, kde se mají právě jako mají získat tu správnou výchovu, která se hodí pro mladé dívky. To ovšem matka netuší, že penzionát, do kterého jí posílá, není tak úplně normální penzionát. Taky se ta série jmenuje trochu jiný penzionát, takže není tak úplně normální, protože v něm vychovávají malé špionky a případné vražetkyně, takže se tam učí vlastně kromě teda etikety zacházení s vějířem, pukrlat a všech těch pitomostí a správných tanců a takových věcí. Tak se taky učí, jak zacházet s jedy, jak šplhat a prostě spoustu dalších technik. Samozřejmě to je jenom to místo, do kterého je to zasazené. Ještě je tam další zápletka ohledně... No, jak se tomu říká? Je to cizí slovo. Cizí slovo, které označuje jedinečnou věc, která má zkoušet... Prototyp! Prototyp. Dobře. Jedná se o prototyp, který chtějí takzvaní vzducholapkové ukrást pro sebe a tenhle penzionát ho vlastní a skrývá a prostě je to tam celé záhadné. Každopádně, Sofronie je docela milá, no, taková trošku akčnější hrdinka, občas trochu moc úspěšná, řekněme, protože přece jenom by to chtělo maličko jako reality do toho vmíchat, ale dobrý, no, není to špatný. Ale co mě naprosto udivuje na tom srovnání s Harrym Potterem, je, že ano, tohle je také internátní škola, je to penzionát, takže tam máte dívky bydlící pospolu, máte tam hodiny, máte tam zvláštní učitele, máte tam učitele upíra, máte tam učitele vlkodlaka, máte tam všechno možné. A problém, který já jsem s tímhle s tím měla, je, že právě ty hodiny a ti učitelé nebyly úplně dobře popsaní, nebylo to tak prostě do detailu, jak bych chtěla. Málo kdy vám opravdu vysvětlili, co přesně se na těch hodinách učí, co se tam děje. A jakoby bylo to, ale bylo to prostě trošičku víc detailně, nebo právě méně detailně, než mě by se třeba líbilo. Takže pokud bych to chtěla srovnávat s Harrym Potterem, tak prostě abych tam potřebovala víc detailů, potřebovala bych to trošičku prostě zahustit ještě tímhle s těmi prostě maličkostmi, které z té knížky dělají dokonalost, jo. Takže ne, k Harrymu bych to nepřirovnávala, ale každopádně se mi to líbilo. Rozhodně si hodlám pořídit druhý díl, i když na to nebudu nějak zvlášť chvátat. Ale rozhodně hodlám v téhle sérii pokračovat a normálně bych jí dala 3 hvězdičky z 5. Ale protože jsem předtím četla tuhle věc, která se mi v mnoha ohledech nelíbila a dala jsem jí 3 hvězdičky z 5, tak jsem téhle, která se mi v mnoha ohledech líbila, nemohla dát taky 3 hvězdičky z 5, takže dostala 4. Takže 4 hvězdičky z 5 nakonec, ale jsou to spíš tak 3,5, jo? Jako neberme to zase tak doslovně, ty 4. Takže to je poslední knížka, kterou jsem přečetla za tohle ten měsíc. Teď momentálně mám rozečtenou detektivku Mezi zrnky kávy a je to taková strašně
vánoční miloučká maličká knížička. Já vám ji ukážu v Co je nového, protože jsem ji teď dostala k svátku od sestry a musela jsem si ji hned přečíst, protože už jsem ji strašně moc dlouho měla v hledáčku a teď jsem ji konečně dostala, tak jsem jako prostě ji potřebovala číst hned. A to takže okamžitě. Takže tu čtu teď, jsem zhruba v půlce a vážně se mi to hodně líbí, i když zatím tam nebylo toho detektivování tak moc. Tak jako je to zajímavá knížka. Řekněme to takhle zatím. Já vám o ní víc povím zase za měsíc. A ještě, co bych vám tak řekla. Byla jsem v IKEA tenhle víkend a neměla jsem tam chodit. To je první věc, kterou jsem se naučila v IKEA, že jsem tam neměla chodit, dokud nemám prázdný byt a spoustu peněz, abych si ho zařídila, tak jak oni to tam mají krásné a úžasné a dokonalé. Protože takhle jsem tam tak chodila kolem toho krásného nábytku a všeho a říkám si, tohle je docela levný, to bych si teoreticky mohla pořídit, pokud bych měla vůbec nějaký peníze. Takže mě to nakonec spíš deprimovalo, vzhledem k tomu, že oni to mají krásný a já to tady mám. Jako mě se tady líbí, jo, ale když potom vidím, jak krásný by to mohlo být, tak... No, prostě nebyl to úplně nejlepší nápad, obzvlášť když nemám vůbec žádný peníze momentálně, protože jsem si kupovala nový notebook a novou kameru, na kterou momentálně natáčím, takže pokud byste si všimli nějakých změn od mých dřívějších videí, tak mi dejte vidět, obzvlášť pokud by to byly změny k horšímu, ať to když tak nějak zkusím poladit, protože teď momentálně testuju. A nevím, no. Ještě něco jsem vám chtěla povědět. Jo, že nemám les do IKEA bez peněz. Takže teď jsem skutečně teda hodně bez peněz, protože přece jenom notebook s mým platem není jen tak jako něco, co bych si jen tak koupila. Takže jsem si nakonec odnesla pár skleníček, obuvací lžíci a dvě věci, které nepotřebuju. Ale který se mi líbily. Jedna z nich je polštář, ten vám teda ukazovat nebudu, ale měli ho tam momentálně ve slevě pro IKEA Family, takže ho měl v košíku prakticky každý. Ale stejně i tak ten polštář je hezký, takže dobrý. A potom jsem si koupila jednu věc, kterou momentálně vůbec nepotřebuju, ale mám plány do budoucna, díky kterým ji budu potřebovat. Takže jsem si musela prostě koupit. Abych to neokecávala, je to zarážka na knížky, takhle ve tvaru Bčka, ještě navíc na křivo to Bčko, takhle jo. Je to, mám dvě teda, a ty plány jsou, že až mi dojde místo v těchto knihovnách, tak postavím další knížky ještě nahoru, tam, kde mám momentálně kravinky, vázy a takové věci úplně zbytečně, tak až mi dojde úplně naprosto místo tady v těch, tak hodlám nahoru dát ještě knížky, vyskládat hezky a to se mi budou potom tyhle ty zarážky hodit, protože samozřejmě jinak by mi to z té skříně spadlo, že jo. Takže, tak jako, v podstatě je to praktický nákup, i když je to taky jenom taková blbůstka, kterou jsem prostě chtěla. Takže jsem si udělala aspoň malinkatou radost, protože jinak jako skleničky skutečně nejsou něco, po čem bych prahla a snila o tom, dlouhé týdny, než bych si něco takového pořídila, že jo. Takže, to by bylo asi už úplně všechno. Taky koukám, že mi zalejzá sluníčko za střechy, což znamená, že za chvíli tady bude naprostá tma. To znamená, že bych se musela zvednout, dojít rozsvítit velikou lampu, abyste na mě aspoň trochu viděli. Zase si sednout, což už od minulého videa víme, že není úplně ten nejelegantnější proces, obzvlášť pokud nemám kalhoty, což mimochodem dneska mám, jo. Sice ne jako nějaký reprezentativní kalhoty, ale mám kalhoty, takže mi gratulujte. Každopádně zpátky k relevantním věcem. Tak přemýšlím, co tak ještě bych vám mohla říct. Asi nic. Ještě bych vám mohla říct, že tady mám díru, protože tam patří série Bavetových. A že jsem se opět utvrdila v tom, že nesnáším půjčovat lidem knížky. Jako zatím žádné z nich nikdo neublížil, jo. Jako není to tak, že by prostě kolegyně v práci a potom druhá kolegyně, která to samozřejmě musela mít taky, že by těm knížkám nějak ublížili. Zatím se to nestalo. Pozor. Ale
já prostě nesnáším ten pocit, že já tady nemám. Jako třeba teď jsem chtěla natočit video a tu knížku, o které chci mluvit, tady nemám. A je to moje knížka a já ji tady mám mít, ale nemám ji. A mě to prostě štve. Já mám ráda všechny své knížky tam, kde na ně můžu vidět, kde se s nima můžu potěšit a i když je momentálně nečtu, tak prostě mám dobrý pocit, že tady jsou kolem mě. Takže asi tak. To by asi bylo už vážně všechno. Dejte mi vědět, jestli ta kamera je nějaká jako rozdílná. Už i to minulé video. No. Jedno z těch minulých videí teďkon. Už bylo točené na tuhle stu. Asi How I Read. Ten byl točený už na tuhle stu kameru. Takže pokud tohle video a How I Read je jiné než ty předchozí v nějakém negativním směru, tak mi to rozhodně řekněte. Taky mi řekněte, co jste četli vy zajímavého, protože to mě vždycky zajímá. Řekněte mi, jestli jste četli některé z mých knížek za tenhle měsíc a jestli se mnou souhlasíte. Řekněte mi, jestli se chystáte přečíst archiv, pokud jste ho ještě nečetli, protože jestli se na něj nechystáte, tak to nedopadne dobře. A no, to je všechno. Uvidíme se za 2 týdny. Ahoj.